Buenos días para todos. Krásný den vám všem. ¿Cómo han pasado la noche? Jak jste si odpočinuli? Yo he dormido como un bebé. Já jsem spal jako miminko. He descansado bien, lo necesitaba. Ano, potřeboval jsem to. Y espero que ustedes también. A věřím, že vy také. Hoy no hay excusa para bostezar ni dormir en el sermón. Dneska jsme nebyli v lese na té velké procházce, takže žádné usínání po Y como no tengo micrófono, Nemám mikrofon, puedo ir a su lugar y despertarlo. protože já, když vidím, že někdo spí, tak bych mohl jako vás probudit. Visité una iglesia en el sur de América. Byl jsem v jednom takovém sboru na jihu Ameriky. Eran una tribu de indígenas. A to byl takový kmen těch místních lidí tam. Y en esta iglesia el diácono del local A tam byl takový místní diakon. tenía una vara, como un palo. On měl takovou dlouhou tyč. Como de aquí al techo o más alto quizás. Jako daleko vyšší než je váš Y él desde la parte trasera, a on vepředu, tak jak seděl. cuando alguien se metía en el celular o dormía, o A cabeceaba, když tam někdo prostě si hrál na telefonu během těch kázání, anebo con la madera když někdo usnul, tak on takhle tou tyčkou, jo, lo tocaba ho probudil y volvía a su lugar. a zase se pak vrátil na své místo. Esto es normal en ellos. To je u nich prostě, u toho kmene běžná věc. Yo no tengo madera, Já nemám žádnou takovou tyč, pero voy a aplaudir. ale kdyby náhodou se někdo spali, tak vám zatleskám. Vamos a estudiar la palabra del Señor en esta mañana. Budeme dnes ráno opět studovat Boží slovo. Y antes de poder orar, quiero expresar A dříve než se na začátek pomodlíme, tak bych chtěl říct, que este mensaje para mí es el que Dios me dio esta mañana a mí. tak bych vám chtěl říct, že to poselství, kterým se dnes podělím, je to, co ke mně promluvil dneska ráno Pán Bůh. No sé a cuántos les ha pasado Nevím, komu z vás se stalo něco podobného. que quieren dormir hasta tarde Že třeba chcete spát a trošku díl spát, y el Señor te despierta sin sueño a las 3, 4 de la mañana. ale Pán Bůh vás probudí třeba už ve 3 nebo ve 4 ráno. Y después en el estudio personal entendí por qué. Ale poté, co jsem měla tady to osobní studium, tak jsem pochopil, proč to je. Aquellos que pueden doblar sus rodillas, vamos a orar. A vy, kteří můžete pokleknout, tak se pomodlíme. Hospodine náš laskavý, dobrotivý, nebeský tatínku, chceme tě chválit a děkovat ti za tvou velkou milost, že jsi nám dal život dnes ráno. Děkujeme ti za tvou lásku, kterou nám ukazuješ ze tvého slova, ale také i z nádherné přírody a z překrásných hlubokých vztahů. Děkuji ti za tvůj lid, že ty máš všude své věrné, prosím probuď je. Prosíme tě o to, aby tvé slovo v nás žilo, abychom se nebáli, protože tvá dokonalá láska vyhání strach a ty jsi mocnější než všechny síly temna. Tak tě prosím, aby si sestoupil svým svatým duchem na každého z nás a na každého, kdo bude poslouchat toto kázání. Prosíme tě, aby ho probudilo, aby jsme mohli mít daleko hlubší chůzi s tebou, daleko osobnější vztah s tebou. A Pane, aby si nás zmocnil pro to závěrečné velké vítězství tvého díla na této zemi. Děkujeme ti za to, že budeme žít v tvé spravedlnosti a tvou vírou a prosíme tě, očisti nás od každého hříchu, abychom mohli být celé tvými nástroji. Tak ti za to chválíme ve tvém mocném svatém jménu. Amen. Amen. ¿Cuántos han oído hablar de Hazen Fox? ¿Quién es este? Yo no, okay. ¿Tú tampoco? Okay, ¿Tú no. tampoco? Vale, bien, no importa, tú lanza la pregunta. Okay. Takže, kdo z vás jste slyšeli to jméno Hazen Fox? ¿Alguien ha oído ese nombre alguna vez? Slyšeli jste někdy toto jméno? Ok. Tak ne. Lo que les voy a leer a continuación son las palabras de Hazen Fox. Takže, Hazen Fox. Hazen Fox. El que tuvo los sueños? Él fue antes de Elena White. Okay, Hazen Fox. Okay. Takže Hazen Fox. Kdo z vás jste slyšeli o něm, o tom černouškovi? Jo, slyšeli jste o Hazen? Bien. Él escribió en 1845 a la hermana White lo siguiente. On v roce 1845 napsal Ellen Whiteové následující zprávu. Pero yo fui orgulloso
Byl jsem pyšný. No pude recuperarme del chasco. Nedokázal jsem se smířit s tím zklamáním. Murmuré en contra de Dios y deseaba morir. Proti Pánu Bohu jsem si stěžoval a chtěl jsem zemřít. Entonces sentí una sensación rara, extraña. Pak jsem začal cítit divný pocit. De ahora en adelante seré como un muerto a las cosas espirituales. Od nynějška až nadále budu jakoby mrtvý v těch duchovních věcech. Creo que Dios me quitó las visiones y se las dio a usted. Věřím, že Bůh ode mě odebral ty vidění a dal je tobě. No rehuses obedecer a Dios, Nezkoušej to, neposlouchat Boha, pues pondrá en riesgo tu misma alma. protože bys ohrozila svoji vlastní duši. Yo soy un hombre perdido y tú fuiste escogida por Dios. Já jsem člověk ztracený, ale ty jsi vyvolená Bohem. Tú fuiste escogida por Dios. Sé fiel en hacer la obra y la corona que yo podría haber recibido, tú la recibirás. Buď věrná a poslouchej Boha. A ta koruna, kterou jsem mohl mít já, bude patřit nyní tobě. Dios tenía un propósito maravilloso para este hombre. Pán Bůh měl úžasný záměr tady pro tohoto člověka. Dios estaba dispuesto a usarlo como su mensajero. Pán Bůh ho chtěl použít jako svého posla. Sería el hombre que iba a conducir al movimiento adventista a partir del Gran Chasco. Měl to být člověk, který měl vést to adventní hnutí od doby toho velkého zklamání. Dios le dio muchas oportunidades, Pán Bůh mu dal mnoho příležitostí, golpeó la puerta de su corazón, ale on uzavřel dveře svého srdce. pero por las circunstancias difíciles, Ale kvůli těm obtížným okolnostem, el miedo, la cobardía, ať už to byl strach, anebo taky zrada, hicieron que Hazen Fox, ¿cómo se pronuncia? Hazen Fox, tak způsobili to, že Hazen Fox no aprovechara las oportunidades que tuvo nevyužil ty příležitosti, které měl, y se desvió del llamado para el cual había sido llamado. a vlastně odstoupil od toho povolání, které mu Bůh dal, aby jako prorok připravil Boží lid. Y por experiencia propia, A já mám podobnou zkušenost. sé que las circunstancias de la vida muchas veces Vím, že někdy ty okolnosti života nos alejan de los propósitos que Dios tiene. a že oni nás někdy vzdálí od těch záměrů, které Pán Bůh má pro nás. Y hoy quiero compartir con ustedes A dnes bych se s vámi chtěl podělit una experiencia que alienta nuestro corazón. o takovou zkušenost, která to naše srdce živí. Aun cuando nosotros mismos nos desviamos de los propósitos divinos, I když my sami se někdy odvrátíme od těch božích záměrů, Dios está dispuesto a perdonarnos Bůh je ochotný nám odpustit y a aceptarnos en el mismo propósito. a je ochotný nás přijmout k tomu stejnému cíli, pro který nás zamýšlel. Dándonos nuevas oportunidades, pero no sabremos cuándo será la última. Dává nám novou příležitost, ale my nevíme, kdy bude ta poslední. Lucas capítulo 5. Budeme číst od Lukáše v 5. kapitole Vamos a leer desde el versículo 1 al 5. a budeme číst od verše 1. až do 5. Lukáš 5. Aquí cuando Jesús llama a Pedro, Lucas 5. Aha. Tady je povolání, které měl Petr. 1 až 5. 1 al 5. Jednou se na něj lidé tlačili, aby slyšeli Boží slovo. A on stál u břehu jezera Genezareckého. Tu viděl, že u břehu jsou 2 lodi. Rybáři z nich vystoupili a vypírali sítě. Vstoupil do jedné z lodí, která patřila Šimonovi, a požádal ho, aby odrazil kousek od břehu. Posadil se a z lodi učil zástupy. Když přestal mluvit, řekl Šimonovi, zajď na hlubinu a spusťte sítě k lovu. Šimon mu odpověděl, mistře, namáhali jsme se celou noc a nic jsme nechytili, ale na tvé slovo spustím sítě. Todos conocemos esta historia. Všichni známe tento příběh. Pedro tenía una sociedad. Petr měl takový
společnost kolem sebe. lo que hoy conocemos como una empresa, una mini empresa. Měl takový mini business, podnikání. Una sociedad con su hermano Andrés y sus amigos Santiago y Juan. Aha. Měl tam prostě své kamarády, Jana a Ondřeje. Ok. Estos hombres tenían su trabajo, tenían sus familias, tenían sus obligaciones. Ty muži měli taky svoji rodiny, svoje povinnosti, svoji práci. Tengan en cuenta que ellos tenían que sostener a su familia. A nezapomeňte na to, oni měli také své rodiny. Así que quiero leer una fracción del deseado de toda la gente, Chci vám přečíst teď určitý citát z touhy věku, lo que comenta respecto a esta situación. to, co Ellen Whiteová říká ohledně této situace. Cuando Jesús invitó a Pedro y a sus compañeros a seguirle, Když Pán Ježíš totiž povolal Petra a ty jeho společníky, aby ho následovali, dejaron inmediatamente sus barcos y sus redes. oni okamžitě opustili svoje lodě a své sítě. Atentos. Dávejte pozor. Algunos de estos discípulos Někteří z těchto učedníků tenían deudas que dependían de ellos para su sostén. měli pochybnosti, které byly ohledně jejich vlastního, aby se sami o sebe postarali, jak se uživí. Pero cuando recibieron la invitación del Señor, Ale když je Pán Ježíš pozval, aby ho následovali, no vacilaron ni preguntaron, no dudaron, nepochybovali ani se nedoptávali, ¿cómo viviré y sostendré a mi familia? jak budu žít, jak budu podporovat svoji rodinu. Fueron obedientes al llamamiento Byli poslušní ohledně toho povolání, které jim Kristus dal. y cuando más tarde Jesús les preguntó, A když později Ježíš se jich zeptal, cuando os envié sin bolsa y sin alforja y sin zapatos, ¿les faltó algo? když jsem vás poslal bez, poslal bez měšce, bez botu, bez extra jídla, Y ellos pudieron responder, nada. chybělo vám něco? Oni odpověděli, nic. Es decir, estos hombres A můžeme říct si, že tito lidé no estaban ociosos sin hacer nada. a nebyli leniví, že by něco nedělali. No es que aceptaron el llamado de Jesús Není to tak, že by přijali Kristovo povolání, porque no tenían nada que hacer. protože by neměli, co by dělali. Tenían casas, tenían deudas, tenían familias. Měli svoje domy, měli nějaké ty dluhy, měli rodiny. Así que las circunstancias Takže ty okolnosti no eran tan sencillas nebyly tak jednoduché, para aceptar el llamado divino. aby mohli přijmout takové velké božské povolání. Pero Pedro Ale Petr entendió que el propósito de Dios porozuměl, že boží záměr era más grande y entonces vemos el resultado de esa experiencia. je daleko vyšší. A proto řekl, jdeme, protože tahle zkušenost od těch vylovených spoustu ryb mě přesvědčila. Continuamos la lectura en el versículo 6 al 11. Budeme číst od verše 6. až 11. Když to učinili, zahrnuli veliké množství ryb, až se jim sítě trhaly. Dali znamení svým společníkům na druhé lodi, aby jim přišli na pomoc. Oni přijeli a naplnili rybami obě lodi, že se potápěli. Když to Šimon Petr uviděl, padl Ježíšovi k nohám a řekl, odejdi ode mne, pane, vždyť já jsem člověk hříšný. Neboť jeho i všechny, kteří s ním byli, pojal úžas nad tím lovem ryb. Stejně i Jakuba a Jana, syny Zebedeovi, kteří byli Šimonovými druhy. Ježíš řekl Šimonovi, neboj se, od této chvíle budeš lovit lidi. Přirazili z vodní k zemi, všechno tam nechali a šli za ním. Es en este momento Právě v tento moment donde Jesús le hizo el llamamiento a Pedro. udělal Ježíš povolání Petrovi. Es decir, le presentó claramente el propósito de Dios Jasně mu tam představil boží záměr s jeho životem. y quiero que recuerden A rád bych, abyste si que hasta este momento uvědomili, že až do této chvíle Pedro ya caminaba con Jesús, už s Ježíšem chodil. pero seguía con sus trabajos seculares. Ale pokračoval ještě ve své světské práci. Hasta ese momento Pedro Až do této
chvíle Petr dividía su tiempo entre el trabajo y la obra misionera. dělil svůj čas mezi prací a misijní prací a prací pro svět. Pero ahora Dios tenía un propósito más alto para Pedro. Ale nyní měl Pán Bůh pro Petra daleko vyšší Lo záměr. quería llevar al siguiente nivel. Chtěl ho totiž povznést ještě na vyšší úroveň. Era su oportunidad Byla to jeho příležitost. y Pedro no lo pensó dos veces. A Petr si to dvakrát nerozmýšlel. Ante ese llamado de te haré pescador de hombres, Po tady tomhletom povolání, kterým říká učiním tě rybářem lidí, la Biblia dice que Pedro lo dejó todo y siguió a Jesús. Bible říká, Petr tam všechno nechal a následoval Ježíše. La sierva de Dios, Služebnice Boží en el capítulo 25 en español, no sé, le sabe toda la gente, v touze věku říká, ella dice que ninguno de los discípulos že nikdo z těch učitníků se había unido completamente a Jesús hasta ese momento. do té doby nebyl s Ježíšem naplněn, spojen se jeho misijní práci naplno. Ya habían presenciado milagros, Oni už viděli jeho zázraky, habían escuchado sus enseñanzas, už slyšeli to, co on učí, pero no habían abandonado totalmente su empleo anterior. ale úplně se neopustili to své předchozí povolání. Había algo que los asustaba a ellos. Bylo něco, co jim dávalo strach? La muerte de Juan Bautista. Ano, smrt Jana Křtitele. Y ellos pensaban, A oni přemýšleli, si le volaron la cabeza a este, jestli mu odsekli hlavu, ¿qué le puede pasar al maestro? co se může stát našemu mistru Y todos los que le sigamos. a nám všem, kteří ho následujeme. Todos estos interrogantes Všechny tady tyhle ty otázky estaban en la mente de ellos. byly v jejich mysli. No podían tener mucha esperanza Nemohli mít tolik naději respecto al nuevo maestro. ohledně svého nového mistra. Y en esas circunstancias, A tady v těchto okolnostech la pesca ty ryby les daba un poco de alivio. jim dali takové odlehčení, takový klid. Ir a pescar Jít, chytat ryby, les hacía desviar sus pensamientos to jim způsobilo, že ty myšlenky od toho strachu najednou zaměřily na práci. de todos los problemas que envolvían a Jesús con la religión. A zbavili se všech těch problémů, které věděli, že se točí kolem Ježíše a jeho náboženství. Y ahora Jesús A nyní Ježíš se pone frente a ellos stojí před nimi y les dice, dejen sus redes, a říká, a teď už nechte i ty své. Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube, Aha, ty sítě, a teď už nechte i ten Facebook, Dejen sus redes. Instagram, Instagram. mírenme a mí, Nechte ty sítě a dívejte se na mě. os haré pescadores de hombres. A já vás učiním rybáři lidí. Y antes de que Jesús les pidiera a los discípulos A předtím, než Ježíš propustil své učedníky, aby šli que abandonasen las redes, los barcos, la empresa, aby opustili ten svůj podnik, všechny ty sítě a ty ryby, Jesús les había dado la seguridad Pán Ježíš jim dal bezpečí, ujištění. de que Dios supliría todas sus necesidades. A to, že Bůh zabezpečí všechny jejich potřeby. Así que esa empresa de Pedro Takže ten Petrův podnik fue ricamente bendecida byla bohatě požehnán. porque hubo una pesca milagrosa. Byl bohatě požehnán, protože ten úlovek ryb byl zázračný. Cuando tú pones tus dones, Když ty dáš Kristu své dary, eres ricamente bendecido. budeš bohatě požehnán. Quiero poner un ejemplo. Chci vám dát takový příklad. Cuando entré a la iglesia adventista, Když jsem přišel do církve mi primer adventistů, sermón fue un día miércoles, byl ve středu miércoles de oración, a bylo to modlitební střed. y me dijeron, predica sobre la fe. A řekli mi, tak nám řekni něco ohledně víry. Así que quería hablar sobre la fe de los cristianos y la fe de los demonios, que creen y tiemblan. A chtěl jsem tedy mluvit o těch dvou druzích víry, o křesťanské víře a víře démonů, protože oni taky věří, ale chvějí se. Escribí todo mi sermón. Napsal jsem si celý to kázání. Según yo, duraba 30 minutos aproximadamente el sermón. Podle mě to bylo kázání tak na 30 minut. Y cuando me paré frente a la congregación, A když jsem si stoupil před to společenství,
desde que me paré hasta que finalicé y dije amén, A od toho, kdy jsem začal, až po to, kdy jsem řekl amen, duré 7 minutos. to bylo 7 minut. 7 minutos. Jenom 7 minut. Muchos del pueblo A hodně lidí z té vesnice iban a ir a escuchar el sermón porque Freiman se había convertido. si přišli poslechnout kázání Kamila, protože on se obrátil. Yo era quien cantaba en las fiestas del pueblo. Já jsem totiž předtím zpíval na všech jejich slavnostech a narozeninách. Y que Freiman se haya convertido en evangélico A když Freiman se vlastně obrátil a stal se z něho křesťan, era una gran noticia. to byla velká zpráva. Y querían ir a oír el sermón de Freiman. A chtěli přijít slyšet moje kázání. Para sorpresa de ellos, Ale bylo to jejich velké překvapení. cuando llegaron, Když přijeli, yo ya había terminado. já už jsem skončil. Ahora A teď? me toca cortar los sermones. Soy muy largo. Teďka zase mám opačný problém, že zase musím zkracovat ty svoje kázání, protože zase jsou moc dlouhá. Ya no duro 7 minutos. Už nejsou jenom 7 minut. Y cuando Dios te entrega un don Když ti Bůh dá nějaký dar y lo inviertes en él a ty ho investuješ do jeho díla para gloria de él, a kvůli jeho slávě, él dice, te daré otro, on ti řekne, já ti dám Y ještě te daré další otro. dar a ještě y jiný te daré dar otro. a dostaneš ještě další dar. Y empieza a multiplicarse la barca. A ta tvoje loď se začne překypovat, se začne Y malé potápět. entonces ocurre una pesca milagrosa. A bude to něco podobného jako ten zázračný rybolov. Con todas esas bendiciones, Se všemi těmito božími požehnáními Pedro y Freiman i Petr, i Kamil rechazaron el propósito de Dios přesto zamítli boží záměr. y negaron 3 veces al Señor A 3krát Pána Boha y zapomněli. quizá muchas otras más. A možná ještě daleko vícekrát. Nosotros sabemos que en la vida de Pedro My víme, že v Petrově životě tuvo un sincero arrepentimiento, bylo velmi upřímné pokání. pero ahora Dios le daría una nueva oportunidad. A Pán Bůh mu dává novou příležitost. Y yo les pregunto a ustedes, A tak se vás chci zeptat. ¿será que Dios cambió el propósito para la vida de Pedro? Změnil Pán Bůh záměr Petrova života? Sí. ¿Qué cambió A o no cambió? Dios cambió su propósito en su vida. ¿Todos están de acuerdo que Dios cambió el propósito para la vida de Pedro o no lo cambió? Všichni věříte, že Pán Bůh změnil záměr Petrova života? Nebo ho nezměnil? ¿Qué dicen? Sí, ¿Que sí lo cambió? Sí, cambió. Ok. Cambió la oportunidad, Změnil tu příležitost, pero el propósito sigue siendo el mismo. ale ten záměr, ten je stále ten stejný. Porque Dios es fiel. Protože Bůh je vždycky věrný, Nosotros no. ale my nejsme věrní. Permítame comprobarlo con la Biblia. Dovolte mi, abych to Vamos a doložil Juan Biblii. capítulo 21. Pojďme se podívat do Jana 21. kapitoly. Juan capítulo 21, 1 al 4. Jan 21, 1 až 4. Quiero que noten que va la nueva oportunidad Chci, abyste si všimli, že Pán Bůh tady dává novou příležitost. con el mismo propósito. Ale záměr zůstává stále stejný. 1 al 4. Potom se Ježíš opět zjevil učedníkům u jezera Tiberiadského. Stalo se to takto. Byli spolu Šimon, Petr, Tomáš, jinak Didymos, Natanael z Kány Galilejské, synové Zebedeovi a ještě 2 z jeho učedníků. Šimon Petr jim řekl, jdu lovit ryby. Odpověděli mu, i my půjdeme s tebou. Šli a vstoupili na loď. Té noci však nic neulovili. Když začalo svítat, stál Ježíš na břehu, ale učedníci nevěděli, že je to on. Quiero que noten cuánto amor le tenía Pedro a la pesca. Tak všimněte si, že tady je vidět, že Petr opravdu miloval to svoje chytání ryb. Jo?
y aún con la traición y el pesar y la tristeza en su corazón, A bylo to těsně po té jeho zradě, kdy měl smutek ve svém srdci, sigue siendo influyente sobre sus amigos y hermanos. stále má takový vliv na své kamarády, na své přátele a rodinu. Él dice, yo no sé ustedes, pero yo me voy a pescar. A on říká, já nevím co vy, ale já jdu chytat ryby. Y ellos dicen, vamos contigo. A oni říkají, dobrý Petře, jdeme s tebou. Así que estaba sin rumbo Pedro. Jakoby Petr neměl ten záměr. Regresó a sus tareas de antes de aceptar el propósito de Dios. Vrátil se ke svým předchozím plánům, místo toho, aby přijal stále ten záměr Kristu. Y aun cuando se había arrepentido sinceramente, A přestože ho to tolik trápilo a učinil upřímné pokání, no encontraba el camino al propósito de Dios. nenacházel tu cestu, jak by mohl naplnit ten boží záměr k jeho života. Y Dios sabía esto en el corazón de Pedro. A Pán Bůh tohle věděl, že má tento zmatek ve svém srdci. Por eso Jesús A proto Ježíš va a su encuentro jde tam, kde byl Petr, aby se s nimi y lo setkal. pone en las mismas circunstancias. A dá ho úplně do stejných okolností, jako to bylo na počátku. En el primer evento V tom prvním no setkání habían pescado nada. a zase nebyli schopni nic ulovit. En este evento A tady u tohoto, había pasado toda la noche u této y příležitosti tampoco habían pescado nada. celou noc lovili a taky nic neulovili. Pero Jesús estaba dispuesto a restaurar Ale Ježíš byl ochotný znovu obnovit su ministerio y le presenta a Pedro jeho podnik a ukázat mu, Petrovi, el mismo propósito bajo las mismas circunstancias que en la primera experiencia. ten jeho stejný záměr za stejných okolností, za existence toho stejného poslání. Leamos los versículos 4 al 6. Budeme číst od 4. do 6. verše, 21. kapitola Lukáše. Když začalo svítat, stál Ježíš na břehu, ale učedníci nevěděli, že je to on. Ježíš jim řekl, děti, nemáte něco k jídlu? Odpověděli, nemáme. Řekl jim, hoďte síť na pravou stranu lodi. Tam ryby najdete. Hodili síť a nemohli ji utáhnout pro množství ryb. Onen učedník, kterého Ježíš miloval, řekl Petrovi, to je Pán. Jakmile Šimon Petr uslyšel, že je to Pán, přehodil si plášť, byl totiž splečen, a brodil se k němu vodou. Ostatní učedníci přijeli na lodi. Okay. Vale. Jesús estaba llevando a Pedro bajo la misma experiencia de su primer llamamiento. Pán Ježíš opět volá Petra za těch stejných okolností, jako během jeho prvního povolání. Es lo mismo que leímos en Lucas 5. To stejné, co jsme četli u Lukáše v 5. kapitole. Pero después por miedo, por cobardía, Jenomže později kvůli strachu a kvůli zradě, porque las circunstancias se pusieron difíciles, protože okolnosti začaly být obtížné. por el sentimentalismo, Kvůli svým pocitům strachu Pedro rechazó el propósito de Dios. Petr zamítl ten boží záměr. Pero Pedro se arrepintió. Ale Petr činil pokání. Y Jesús sabía esto A Ježíš tohle věděl. y estaba dispuesto a darle una nueva oportunidad. A byl ochotný dát mu novou příležitost. Y entonces impacta la mente de Pedro A tak opět má silný vliv na tu Petrovu mysl con la misma escena del primer llamamiento. a osloví ho tou stejnou scénou, jako při tom prvním povolání. Es como si estuviera diciendo, Jako by říkal, usted cambió el propósito, ty jsi změnil ten záměr, který pero tebou yo no mám, cambio. ale já jsem se nezměnil. Mi propósito es el mismo. Můj záměr je s tebou stále stejný. Te estoy dando una nueva oportunidad. Pouze ti dávám novou příležitost. Cristo tenía una lección que darle a Pedro. Měl Kristus novou lekci, kterou chtěl dát Petrovi? Terminemos de leer hasta el versículo 19. Budeme číst až do ¿Dónde quedas? Hasta el 19. 19. Hasta el final. Hasta acá. 19. verše. Ostatní učedníci přijeli na lodi, nebyli daleko od břehu, jen asi 200 loket, a táhli za sebou síť s rybami. Když
Stoupil na břeh, spatřili ohniště a na něm rybu a chléb. Ježíš jim řekl, přineste několik ryb a z toho, co jste nalovili. Šimon Petr šel a vytáhl na břeh síť plnou velkých ryb. Bylo jich 153. A ač jich bylo tolik, síť se neprotrhla. Ježíš jim řekl, pojďte jíst. A nikdo z učedníků se ho neodvážil zeptat, kdo jsi. Věděli, že je to Pán. Ježíš šel, vzal chléb a dával jim. Stejně i rybu. To se již po třetí zjevil učedníkům po svém vzkříšení. Y también desde 10 15 hasta el 19, sí. Ok, 19. Když pojedli, zeptal se Ježíš Šimona Petra. Šimone, synu Janův, miluješ mne víc, než ti to zde? Odpověděl mu, ano, pane, ty víš, že tě mám rád. Řekl mu, pas mé beránky. Zeptal se ho podruhé. Šimone, synu Janův, miluješ mne? Odpověděl, ano, pane, ty víš, že tě mám rád. Řekl mu, buď pastýřem mých ovcí. Zeptal se ho potřetí. Šimone, synu Janův, máš mne rád? Petr se zarmoutil nad tím, že se ho potřetí zeptal, má-li ho rád. Odpověděl mu, pane, ty víš všechno. Ty víš také, že tě mám rád. Ježíš mu řekl, pas mé ovce. Amen, amen, pravím tobě, když jsi byl mladší, sám se přepálcával a chodil si, kam si chtěl. Ale až zestárneš, stáhneš ruce a jiný tě přepáše a povede tě, kam nechceš. To řekl, aby mu naznačil, jakou smrtí oslaví Boha. A po těch slovech dodal, následuj mě. Tres veces Jesús le preguntó a Pedro si lo amaba. Třikrát Ježíš se ptá Petra, jestli ho miluje. Tres veces le había negado Pedro. Protože Petr ho zapřel třikrát. Y la pregunta no se la hace a él solo. A taková otázka se nedělá jenom o samotě. Se la pregunta delante de sus compañeros. Dělá se před ostatními, kteří to věděli. Antes Pedro había dicho, Předtím Petr řekl, aunque todos te nieguen, yo no. i kdyby tě všichni zapřeli, Daré mi vida por ti. já tě nezapřu, já za tebe dám celý svůj život. Y en la primera prueba huyó. Ale při té první zkoušce utekl. Segunda prueba huyó. Při druhé zkoušce utekl. Tercera prueba huyó. Třetí zkouška opět Cada vez que huimos de una prueba hace más fácil la siguiente. Víte, pokaždé, když padneme při nějaké zkoušce, tak je to těžší v té další. Pero ahora Pedro se había arrepentido. Ale nyní Petr činil hluboké pokání. Y Cristo necesitaba ahondar, entronizar o sumergir. A Kristus potřeboval, aby opět Petr si dal jeho vůli na první místo. Y necesitaba confirmarle a sus hermanos A potřeboval, aby Petr také potvrdil svým bratřím, que el arrepentimiento de Pedro era sincero. že jeho pokání bylo upřímné. Y el Salvador le dio nueva oportunidad A Spasitel mu takto dává novou příležitost, de recobrar la confianza de sus hermanos. aby získal znovu důvěru svých bratří. Ahora, A nyní la primera obra que Dios le confió a Pedro ta první práce, kterou Kristus svěřil Petrovi, fue una obra en la que Pedro no tenía experiencia. byla práce, s kterou Petr neměl tolik zkušeností. Apacienta mis corderos. Trpělivě pás jeho beránky. Mucha paciencia, K tomu potřebujete mnoho mucha trpělivosti, perseverancia. mnoho vytrvalosti. Y lo llamaba ahora a ministrar a aquellos que empezaban a conocer a Jesús. A on je nyní povolává k tomu, aby sloužil těm, kteří začínávají poznávat Ježíše. Me siento identificado con la vida de Pedro, A já se cítím naprosto stotožněný s Petrovým životem. porque muchos dudamos, al igual que Pedro. Protože mnohdy pochybujeme tak stejně jako Petr. ¿Será que me dedico de lleno a la obra misionera? A zasvětím se i já naplno do misijní práce. ¿Será que Dios es capaz de suplir mis necesidades? Bude Bůh schopný naplnit moje potřeby? ¿Será que Dios es capaz de sostener a mi familia?
Je Bůh schopný postarat se o mou rodinu? Dios siempre nos lleva bajo las mismas circunstancias Pán Bůh nás většinou znovu přivádí k těm stejným y nos okolnostem. da una nueva oportunidad. A tam nám dává novou příležitost. La Biblia dice Bible říká, que la misericordia de Dios se renueva cada mañana. že Boží milost se obnovuje každého rána. Si la misericordia de Dios se renueva, A jestliže Boží milost se obnovuje, quiere decir tak nám to chce říct, que nuestra fidelidad, že naše věrnost nuestras decisiones a naše rozhodnutí se deben renovar todos los días. se mají také obnovovat každého rána. La misericordia de ayer Protože to milosrdenství ze včerejška solo sirve slouží para recordarle a Dios pouze proto, aby jsme Pánu Bohu que así připomněli, como fue misericordioso, že tak jako byl milosrdný předtím, lo sea hoy. tak bude také i dnes. Pero Él también quiere Ale on také si přeje, que todos nosotros abychom my všichni renovemos todos los días obnovili každý den nuestra entrega total a Él. naše totální odevzdání jemu. Yo soy Pedro, Já jsem Petr. no sé cuántos de aquí lo son, Nevím, kdo z vás tady, que están vacilando který tak nějak jsme na obě strany. si sirvo o no sirvo a tiempo completo. Jestli budeme sloužit Pánu na plný úvazek. El Padre solo tuvo un hijo Víte, otec měl jenom jednoho syna. y ese hijo fue misionero. A ten syn byl misionářem. Si quiero ser hijo de Dios, Jestli chci být synem Božím, debo pedirle al Señor potřebuji prosit Boha, que me haga como su hijo. aby mě učinil jako svého syna. Dice el dicho, A je takové rčení, el refrán, o seréis misioneros buď to jsme misionáři, o no seréis nada. nebo nejsme. Y tenemos que empezar en el lugar donde estamos. A musíme začít na tom místě, kde jsme. Y yo no sé cuántos desean decirle eso al Señor. Já nevím, kdo z vás si přejete říct si to stejné Pánu Bohu. Entregar sus barcos y sus redes Odevzdat mu své lodě, své sítě y estar dispuestos a ser conducidos por el Señor. a být ochotní nechat se Bohem vést. Yo quiero tomar esa decisión. Já toužím udělat takové rozhodnutí. Yo necesito entregarle muchas cosas al Señor. Já potřebuju Pánu Bohu odevzdat mnoho věcí. Y estoy seguro que el Señor hará su obra completa en nosotros. A jsem si jistý, že Pán Bůh udělá svoji kompletní, plnou práci, plné dílo v nás. La única manera de rechazar toda duda Jediný způsob je ale zamítnout veškeré pochybnosti es estudiando las promesas del Señor. a studovat a přijmout Boží zaslíbení. ¿Qué promesa le reclamaste hoy al Señor? Které zaslíbení si Pánu Bohu připomněl, aby ho naplnil ve svém životě dnes? Si aún no lo ha hecho, Kdybyste to ještě neudělali, ese es el momento de hacerlo. teď je ten čas to udělat. Oremos. Pojďme se modlit. Maravilloso Padre y buen Dios, Náš zázračný, dobrý Bože. alabamos tu nombre por tu bondad, por tu misericordia y tu cuidado. Vyvyšujeme a chválíme tvé jméno za tvoji lásku, za tvoji péči. Gracias porque ya nos has dado todas las cosas en Cristo Jesús. Děkujeme ti, protože už jsi nám dal všechno, co potřebujeme v Queremos Ježíši Kristu. todas las bendiciones espirituales. Pane, prosíme tě o všechna tvá duchovní požehnání. Queremos todas las gracias espirituales. Toužíme po všech těch duchovních milostech. Que quites el temor y lo reemplaces con amor. Pane, prosím, odeber strach a nahraď ho láskou k tobě. Ayúdanos a entender que tú eres suficiente. Pomoz nám porozumět, že ty máš dostatek všeho pro naše potřeby. Tu palabra dice Tvé slovo říká, que si buscamos primeramente el reino de Dios y su justicia, že když budeme nejprve hledat tvé království a tvou spravedlnost, todas las demás cosas serán añadiduras. všechny ostatní věci ty nám přidáš. Bendice a cada hombre y cada mujer en este lugar. Pane, sešli své požehnání na každého, kdo je tady v tomto místě. Que sean hombres y mujeres que toman tu palabra en serio. Aby byli mužové a ženy, kteří vezmou tvé slovo velmi Que vážně. sean hombres y mujeres convertidos. Aby byli mužové a ženy
opravdově Por obrácený favor, k tobě. muéstrales tu propósito para cada uno. Prosím, ukaž jim tvůj záměr pro každého z nich. En la rama que se desempeñen, que se desenvuelvan, úsalos. A v té tvé dlani, která nikdy nemá nedostatek, je zmocní a použij. Perdónanos por dudar hasta el día de hoy. Odpusť nám, že jsme tolik pochybovali až do dneska. Te entregamos nuestras redes, nuestras barcas, Odevzdáváme ti naše sítě, naše lodě, naše záměry, nuestros temores y nuestras dudas. naše strachy i naše pochybnosti. Tu palabra dice que el perfecto amor echa fuera el temor. Tvé slovo říká, že dokonalá láska vyhání strach. Así que revélate a cada uno de nosotros, A tak tě prosím, aby se zjevil de každému tal z nás. manera que nos arrepintamos como Pedro Do takové míry, abychom učinili tak hluboká, upřímné pokání jako Petr. y justos en el suelo, A tady, jak před tebou klečíme, como Pedro decir, chceme říct jako Petr, apártate de mí que soy hombre pecador. i když víme, že jsme hříšní lidé, Pero entonces tú nos levantarás como a él tak ty nás, Pane, pozvedni, tak jako jsi pozvedl i Petra. y nos dirás, ahora serás pescadores de hombres. A když slyšíme to tvé povolání, od nynějška se staneš rybářem lidí. Oh Señor, tu palabra dice Pane, tvé slovo říká, que el amor cubre multitud de pecados. že tvá láska přikrývá množství hříchů. Danos ese amor Daruj nám tuto lásku, que nos consuma, kež nás celé pohltí, que elimine todo lo que nos separa de ti kež odstraní všechno to, co nás odděluje od tebe. y que podamos odiar el pecado como lo odió nuestro Maestro Jesús. A kež nám dáš tu nenávist k hříchu, tak jak ty nenávidíš hřích. Oramos estas cosas creyendo que has oído nuestra oración Pane, my se modlíme k tobě a věříme ti, že ty jsi slyšel naši modlitbu. y que ya has revelado tu propósito para nosotros en tu palabra. A děkujeme ti, že už jsi zjevil ten tvůj záměr pro nás ve tvém slově. Levántanos con tu bendición. Pozvedni nás, Pane, svým požehnáním. Oramos en el nombre de Jesús, nuestro Salvador. Protože se modlíme ve jménu Ježíše Krista, Amen. našeho